vlevo. Dobře, pojď. Záhodně, táhni. Dej mu to tam. Dobře, pojď. Dobře. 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 Kuba, perfektní nahrávka, Kubo. Tondo, potřebuji víc pro balón, jo? Nečekej ten metr, potřebuji 2 metry. Hej, Valdo, jděte k sobě, dáme s Kubou. Kubo, jděte víc k sobě, Valdo! Pojď! Nevadí, Hory, nevadí, dobře si našel. Rajo! Točíme, ne? To je jedno. To se beru během vteřiny, vole. A jste tam dva! Vole! Vy jedným autem je pošlete do protitoku. Čičo! Dobře, po zemi. Dobře. Pojď! Čičo, snažím se do píče. Pojď, zkus to otočit. Pojď, to je do hráče, to je těžký. Po zemi! Pojď, Čiči. Zavide, mečí. Dozadu! Nejsíkovnější je tam tu sám, ty vole, tak si to tam nějak vole musíte posunout. Tak si stáhněte jednou útočníka, nebo já nevím. Tak ho nesmíte nechat hrát to 14. No není všude, je to tam prostě úplně sám. Tak se vyserte na jinýho a hrajte tu 14. Pojď, Boďo! Dobře, Boďo, pojď ještě, pojď. Nesmí, dobře. To je Valdo, ty vole, to je tvůj hráč. A rozhodčí střídáme, jo. Je to daleko. Střídáme, Fondo. A Koty. A Tonda. Pojď.
zemi, po zemi, po zemi. Musíš to natahovat! Yeah.